Kapitola sčítání 8 plus, odčítání 12 minus, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znaménka plus nebo minus. První příklad máme ukázaný, my se pustíme i hned do druhého. Na váze mám 18 gramů a do těsta patří pouze 11 gramů. Co mám udělat se 7 gramy? Mám Přisypat, přidat nebo ubrat? Co myslíte? No samozřejmě, že uberu. Minus 18 gramů, minus 7 gramů rovná se 11 gramů. Podíváme se na kilogramy. Do školy jsem přinesl 9 kg sběru, máme ale přinést 15 kg sběru. Co mám udělat se 6 kg? Mám je přinést, nebo mám ještě odnést, že toho je moc? Ne, ne. 9 je méně než 15, takže já musím ještě 6 kg přinést, abych měl požadovaných 15 kilogramů sběru. Když se podívám do třetího sloupečku, tak tady musím uvažovat víc. Takže já, když k 12 gramům přidám, 6 gramů, to je 18 gramů. Já si to tady napíši. 18 gramů. Dostanu se pomocí 4 gramů na 10. N -n, nedostanu. Takže tady nebude plus, ale minus. Čili když to odečtu, tak mám 6 gramů a to už se pomocí 4 gramů na 10 dostanu, když je. Přidám. Takže jsme si z každého sloupečku ukázali jeden příklad, no a to by vám jako pomoc mělo stačit, a nyní sami ne.